poslední klik, pošli to tam. Ha, další z našich klientů dosáhne na výhody. A ani se nezapotil. Tady to taky vypadá na výhody. Každý náš aktivní klient si zaslouží výhodnější podmínky. Vždyť je u nás doma. Vyplatí se mít pravidelný pohyb na účtu. Být aktivní se vyplácí. Za pravidelný pohyb na účtu u nás získáváte výhodnější nabídky. ČSOB, jdeme vám naproti.